Všichni mě znáte, jsem Daniel Křetínský, český miliardář a podnikatel a i když se nemusím představovat, rozhodl jsem se vám připomenout, kdo jsem. Nevím, jak jste se ocitli na těchto stránkách, ale ujišťuji vás, že to, co se chystám říci, zůstane ve vaší paměti navždy. Před vámi je možnost, která může změnit váš život. Není to jen nabídka, je to šance, které se nedostane každému. Jen prvních 500 lidí se bude moci do tohoto exkluzivního projektu dostat. Každý nový účastník získá možnost vydělávat 20 000 českých korun denně bez jakýchkoliv zvláštních dovedností nebo zkušeností. A jestli vám řeknu, že právě dnes máte možnost začít vydělávat 20 000 korun denně bez zkušeností, vkladů nebo zvláštních dovedností a dostávat tuto částku každý den do konce života? Ano, dnes. Ano, právě vy, nehledě na to, kdo a odkud jste. Nemusíte mít zvláštní schopnosti, zkušenosti nebo peníze. Jediné, co je potřeba, je pozornost, rozhodnost a připravenost konat. Není důležité, jestli mi věříte nebo myslíte, že je to jenom další podvod. Jestli si to myslíte, přemlouvat vás nebudu. Ale jestli jste skutečně připraveni změnit svůj život, věnujte mi 3 minuty. Nebude vás to nic stát a už za několik hodin mohou být peníze přímo na vašem bankovním účtu. Představte si 20 000 korun dnes, 20 000 korun zítra a 20 000 korun každý den do konce vašeho života. Více než 500 000 českých korun měsíčně na vás čeká. Je tu možnost vydělat teď a tady a jen nemnozí vyvolení budou moci využít. Většina lidí takovou částku vydělá za celý rok, ale prvních 500 nejrozhodnějších ji bude dostávat každý měsíc. Ale pamatujte, pokud tyto stránky teď zavřete, svou možnost zmeškáte. Váš exkluzivní odkaz je platný jen 1 hodinu a společně s ní zmizí i vaše šance změnit svůj život. Nemá to žádný vztah k Forexu, akcím, multilevel marketingu nebo dalším prázdným slibům, se kterými se všude setkáváme. Je to reálná možnost pro ty, kdo je připraven konat. Nedovolte, aby vás strach a pochybnosti zastavili. Právě proto mnozí lidé ztrácejí možnosti, které by mohli využít už včera, aniž by je vyzkoušeli. Po dobu více než 4 let jsem hledal po celém světě nejlepší experty. V Číně, USA, Singapuru a v mnoha dalších zemích. Tento projekt podporuji svou autoritou a reputací. Vytvořili jsme super počítač, který je schopen uskutečňovat kvadrilion operací za sekundu. Do tohoto projektu jsme vložili 200 milionů českých korun. Kvadrilion operací, to je ohromná veličina se 27 nulami. Je to 1000krát rychlejší než kterýkoliv domácí počítač. Proto jsme vyvinuli software na bázi umělé inteligence a implementovali ho do finančního obchodování. Jednoduše řečeno, vytvořili jsme počítač, který analyzuje všechny transakce v režimu reálného času. Vykoná práci za vás a váš úkol je prostě sledovat výsledky a dostávat zisk. V mém projektu je již 450 lidí nad 65 let, vydělávají více než 250 000 korun měsíčně. Myslím, že jste mladší než oni a jestli mohli oni dosáhnout takových výsledků a v takovém věku, proč byste toho nemohli dosáhnout vy? V čem jste horší? Což pak nechcete být úspěšní? Teď vám krok za krokem vysvětlím, jak to funguje. Přejděte na naše stránky, vyplňte formulář a za několik minut se s vámi spojí váš osobní manažer, aby vás k programu připojil. Klíčem k úspěchu je konat v potřebném okamžiku a ten okamžik je teď. Neodkládejte to. Přejděte na stránky a využijte tuto možnost. Váš život se každou chvíli změní.